číslo 883 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice s odjezdem 7 hodin 37 minut přijede v nástupišti číslo 3 na kolej číslo 3. Vlak je opuštěn z důvodu nepříznivých
dopravce České dráhy do stanice Vyškov na Moravě s odjezdem 7 hodin 44 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek.